Časopisy Týden a Instinct jsou oficiálním mediálním partnerem letošního ročníku Czech International Air Festu. Přijďte si pro časopis zdarma na jejich stánku a udělejte si tam i vzpomínku na festival na jejich fotostánku. Časopisy Týden a Instinct, oficiální partnery Czech International Air Festu. Tohle je tam výsadková 101-70 s kapitánem Sedlářem, která před chviličkou vynesla vojenské výsadkáře do vzduchu. A mám takový pocit, že bychom se neustále měli, ano, budeme se neustále pohybovat pod obrazně řečeno pochopitelně, pod rotujícími dostními plochami, protože zleva už se blíží taková dost neobvyklá skupinka. Vidíte je tam nad lesem?